Ahoj, tady je Štěpán, dostal jsem za úkol naučit vás krátkou choreografii, máme na to 10 minut, takže to nebudu dál protahovat a jdeme rovnou na to. Písnička se jmenuje Candyman od Christiny Aguilery a bude to trošku kabaretní, takže doufám, že se vám to bude líbit, ok? Tak, začínáme zády. Hop, noha vykročená a bok. Třepeme prsty a i boky, ok? Pak uslyšíte v písničce Sweet Sugar Candyman. OK, na to vycházíme. Levá noha, ne pravá noha, ale levá ruka. Sweet, potahuješ, sugar a otáčíš, hop. A jdeš, raz a dva a tři a čtyři a. Boky jsou čistě jenom nahoru a dolů, důraz je dolů, OK? Raz a dva a tři a čtyři a. OK, pak jdeme ruce. Hop, kříží se. Natahuješ a otáčíš. Ale pozor, boky nám pořád pracují. Takže jdeme hop, hop, a je hop. A nahoru, teda dolů. OK. Máme. Třepeš, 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 třepeš. Sweet sugar candy man. Caraca, carada, caraca. Ooh, yeah, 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 yeah. OK, jdeme dál. Ruce se nám budou střídat. Hop, hop, hop. Easy. Tak a nohy nám jde. Pravá, hop, levá, hop, pravá, hop, levá, hop. Spojíme. Je, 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 je. A jdeš. Hop. Ha, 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 ha. Pozor, máme proplé narty. Jo, není to hop, ale to proplý. Jo, mírně pokrčená druhá noha. OK, takže ještě jednou jdeš. Raz a dva a tři a čtyři a. Máme. Tak, odsud. To potom vytáhneme ramenama nahoru a dolů. Jo, ruce a ramena nám dělají čistě tady tohle. Pozor, máme hezký propletý prsty, nemáme tohle žádné pařáty. OK, a jdeš. Hop, ha, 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 ha. Tady to je vlastně celý pohyb. Jo, budu tam jenom čtyři, takže se otočíme hezky dokola. Jo, takže to zkusíme spojit. Hop, ha, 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 hop, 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 hop. Ještě dokončím kousíček, skončili jsme tady. A nohy jdou. Ha, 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 a ruce. Máme. Takže. Ještě jednou. Začínáme tady. Úplně od začátku. Třepeš a jdeš. Sweet sugar candy man. Caraca, carada, caraca. Uu, je, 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 je. Omluvám se na svůj zpěv. Hop, ha, ha, hop, ha, hop, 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 ha, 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 ha. A ještě kousíček, kolena nám jdou, hop, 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 na čtyři a na čtyři zase nahoru, hop, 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 hop. Ruce nám jdou doproti, jo, takže když jdou kolena doprava, ruce jdou doleva. Lokty máme u těla, takže děláme jenom tady tohle, hop, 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 hop. Pak jenom rozkočíš, bok máme vpravo, ruce v pěst, zpevněný. Pohled jde doprava, ruce potom bok, otočíš a potom jdeme dolů. Boky a hlava jde hop. Takže jsme šli celý dída, cída, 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 da, cída, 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 ještě jednou pomalu a pak se na hudbu. Takže jsme zády. Máme ruku bok, druhá třepe a jdeš. Yes. Sweet sugar candy man. Hop, ha, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, a, dva, a, tři, a, čtyři, a, pět, a, šest, a, sedm, a, osm, a, raz, a, dva, a, tři, a, čtyři, a.
Celý výdat, cídat, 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 da, více, ca, cídat, pum. OK, zkusíme hudba. Ještě jdeme na začátek, prosím. Přepeš. Zesílit a zkusíme to ještě jednou na hudbu. Tak. A hop. Tak jo, poprosím ještě jednu hudbu. Přepeč. Jsou pokřivený, hezky narovnaný, vyprsený a jdeme nohy nahoru. Jo, hezky kolena, co nejvíš. OK, takže jsme skončili. Póza, póza spustíš a jdeš raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A pokračuješ raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jo, takže skončili jsme. Póza, póza, pohled taky, spustíš a jdeš. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Máme. Odsud běžíš tady tím stylem. Jo, ramena se točí. A tam zase cupí tady. Běžíš dozadu, padáš bob. A co se u, je. OK, takže jsme skončili. Dole. U, je. Máš. OK, teď to bude trošičku těžší, ale to zvládnu. Jdeme, nohy čistě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Slyšíš, že to takhle? Cera. Jo. Tak a ruce nám jdou hop, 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 hop. A stlačíš. Takže ještě jednou. Pomalu spojíme dohromady. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Bod sedm, osm. A! Sedm. OK, budeme poslouchat další hudbu, nejdeme počítání. Jsme tady, přetrčíš. Hop. Jo, jenom tady ten pohyb. Nohy nám přeskakují a ruce dělají tohle, tohle. Ze zhora dolů. Takže, běželi jsme odsud. Hop. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Je. Círa, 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 cá, cí, hop, a jdem dál, pravá jde přes levou,
a vykopneš. Hop, a vykopneš. Mám poskracované nohy, ani jsem se pořád neprotáhl. Takže se nesmíte mým neprotutým špičkám. Děkuju. Tak. Odsud. Hop. Ca. Hop. Vytáhneš. Hop. A raz. Dva. Čtyři. Pět. Hů. Ha. Ce. Ce. Hů. Ha. Ha. Ruce ještě přidáme. Jde. Hop. A výkop. Hop. A výkop. Máme? Věřím, že ano. OK. Jsme dole. Vytáhneme. Otočíme. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Hop. Hop. Ha. Ha. OK. Skončili jsme tady. A rovnou. Hup. Jdeš. Raz. Dva, tři, čtyři. Ještě jednou. Šli jsme. Hop. Výkop, hop. Výkop, hop a hop. Hop a hop. A jenom do písničky zpívá surprise. Uděláme hop. OK. Hop. Jenom tady toho. A usmíme samozřejmě. A na vysoký tón skáčeme a tlačíme nahoru. Jo. Takže, pomalu, už to máte určitě guláš, projedeme se do začátku, napojíme novou věc a zkusíme na hudbu. Dobře. Tak, začínáme zády. Hop, čepeš, čepeš, čepeš a jdeš. Sweet Sugar Candy Man. Hop, ha, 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 ruce. A jdeš, raz, a, ha, a, čtyři, a. A šest, a sedm, a osm, a raz, a dva, a tři, a čtyři, a cíle, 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 ca, poza, poza, hum, ca, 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 ha, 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 cica, cica, ho, ha, běžíš, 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 hup, a vytahuješ, je, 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 a jdeš, hup, hup, ca, ca, hop, ha, hum, stlačíš, stlačíš, překřížíš, ha, ha, jedna, hop, druhá, hop, ha, ha, otvíráš a tlačíš na hudu. Tak jo, můžeme? Já zkusím na hudbu. Tak, stojíme zády a třepeš. Pojď. A pojď. Tady to stopneme. Je to jenom část choreografie. Pokud byste chtěli zbytek, můžete kouknout na moje facebookové stránky, kde máme celé video a celou choreografii z naší dovolené v Chorvatsku. Takže kdybyste chtěli příští rok jet, není problém. Můžeme natočit a naučit něco nového a třeba ještě hezčího. OK? Tak ještě jednou poprosím hudbu. Dám si to ještě jedno. Sweet Sugar Candy Man.
kousek. Skončili jsme v poze, třepeš. Teď si dáme Charleston, hop, ha, ukážeš dopředu a otočíš nahoru. Tady to ukončíme, jo, ať to není takhle rozdělaný, ale to má nějaký hezký závěr. Takže, ještě jedno, nová část. Šli jsme ze spodu, vytáhneš, noha, hop, ca, hop, ha, otvíráš, stlačíš, hop, ha, ca, da, si, ci, da, da, hop, surprise, jdeš do pózy, třepeš, hop, čerstvá, ha, jo, znamená dva, hop, ha, ha, ukážeš a otočíš. Máme, tak jo, zkusíme ještě jednou a na hudbu. Tak jo, připrav, stojí na zády. Doufám, že jste si to užili a určitě mi pošlete váš taneční výsledek. Budu moc rád. Mějte se krásně a ať to tancuje všem. Čau.